Orangutani v zoologických zahradách představují jakési ambasadory svého druhu v naší lidské společnosti. Měli by nám připomínat, že kvůli nám, lidem, se jejich druh dostal na pokraj vyhnutí. Ať už protože je místní lovci a farmáři zabíjejí, anebo protože přicházejí o svoje přirozené prostředí, deštné pralesy. Třeba i kvůli produkci palmového oleje, k jejichž největším spotřebitelům patří Evropská unie, tady i my všichni. Zoo Ústí nad Labem se v rámci projektu Pesisir Balikpapan už 15 let snaží o záchranu Balikpapanského zálivu, kam byla populace orangutanů reintrodukovaná. Ale snažíme se mluvit i o dopadech našeho každodenního života na ochranu orangutanů. My všichni můžeme jejich záchraně přispět třeba s tím, že omezíme spotřebu palmového oleje. Orangutani se do naší zoo vrátí po té, co jim bude postavený nový moderní pavilon, aby nám tyto skutečnosti připomínaly.